Nazdár. Nazdár. Kucí a holky, Johanko. Nazdár, vítám vás. Dneska zase máme školení, teda trénink, koordinace, jo. Tak, nejsi vám ukážu něco, co je velmi těžký a co teda potom byste se mohli naučit. Není to tak jednodušší, když budete dobře trénovat, jo. Tak bacha na to, Johanko, koukej. Pem, pem. Tři míčky, jo. Hop, hop, hop. No, jenže to není jen tak jednodušší, jo? Čili musíme začít s takovýma jednoduchýma věcma, jo? Čili, že si házíme míček třeba v jedné ruce a v druhý hop, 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 ty malý hop, hop, hop. Musíme trénovat obě dvě ty ruce, jo? Nebo hážeme to z jedné ruky hop do druhý hop, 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 hop. Hop, no, když máme kamaráda, tak si to házíme s ním, no. Normálně si tím házíme, anebo míč rychle ten kolem těla, jo. Všechno takový, co nás napadne. Jdeme ho rychle kontrát, my jsme co nejrychleji a na druhou stranu. Hop, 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 hop. Pod nohou si ho dáme, hop, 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 ne. Jednu ruku nahoru dáme a míček se snažíme vyhodit do té dlaně, jo, hop. A tam ho prostě chytit, jo, hop. Ruka zůstává na místě, vidíš to, jo? Ruka zůstává na místě, hodím, mi to nevyšlo, musím trefit do té dlaně a jak tam je, tak zavřu jenom ty prsty, hop, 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 OK. Jo, tak. To jsou takový všelijaký maličký hrátky, že jo? Nebo hodím, plesknu, hodím, plesknu, hodím, plesknu a dvakrát, dvakrát, dvakrát. Takrát, třikrát, je to, hop, musím vždycky hodit víc, když chci s tou třikrát, hop, a čtyřikrát, hop, hop, a pětkrát, hop, OK, pak už to je těžký, jo? Takže to jsou takové různé věci, kterými si můžeme vyhrát, nebo tleskneme nahoře a dole, jo? To je těžký, ten to je. Hop, nahoře, dole, nahoře, dole, chytit, nahoře, dole, chytit, jo? No to už jsou velmi těžké věci, jo. No, tak, to je tato první etapa,